Takže čau lidi, dneska si zahrajeme Roblox. Máme tady fotbal jeden, který mi doporučil můj nejlepší kámoš, s kterým hraju každý den Roblox. Právě na tuhle hru jsme přišli dneska. Je to hodně propracovaný, jmenuje se to Virtual Football, je to ještě beta, takže tam nějaký bugy ještě jsou, ale má to mega dobrou kvalitu, takže já to nebudu, jo. A dejte like a subscribe, jo. Já už to nebudu okacávat a jdu se na to napojit. Tak za začátku mám to takový intro. Pardon, trošku se mi to seká. Tak. Vy máte takový intro, akorát já ho nemám, protože jsem si to nastavil v nastavení. Se to normálně nastavuje. Já vám teď ukážu, jak normálně trénuju. Tam menu. Jo. Aha, tady je to intro. Tady se vám vlastně ukazuje, kde si můžete koupit boty. Máte tady i zápasy, akorát na to jsme s kámošem ještě nepřišli, jak se zapínají, takže myslím, že jsou tady 5v5. Tak. Já se teďka joinu do menu. Až se sem joinete, tak jestli budete chtít trénink, tak si dejte My Pitch. Dáte si My Pitch. A vlastně vás to joine na svůj tréninkový prostě zápas, teda zápas stadion. Mě už to teda joinuje. Vidíte, tady máte sami Virtual Football. Hnedka ze začátku vám teda admina jenom na svůj server, že jo? Tak, já se joinuju. Tak, a vidíte, že hnedka, když se napojíte, tak vlastně tahle hra hrajete ve first personu. Nedá se to ani nějak přepnout, jako že byste toto... Teda myslím, že se to nedá nějak přepnout, abyste to neměli ve virtuální... Ježíš, já dneska nemůžu mluvit, abyste to neměli ve first personu. Hnedka jdete tady do té budovy. Tady máte takhle tréninkový centrum. Je. Kde to jsem? Jak se sem dostal? Tak, tady máte to tréninkový centrum. Tady máte samostatný stadion. Tohle je vlastně všechno. A hnedka za začátku, když chcete si dát hnedka zápas, tak si dejte si play a najděte my goals. Vidíte, že už jsem tady. Teďka jsem dal gól. Jo, aha, tak to nebyl gól. Vlastně spawnujete si míč, když napíšete do chatu pb. Tak. A vlastně kopete levým tlačítkem na myši, když ho podržíte, tak tady vidíte to dole pod mým jménem, že se vám tam ukazuje nějaká fyzička, jak do toho chcete kopnout, prostě síla. A když normálně pravý tlačítko kliknete, tak nahrajete. Tady, abyste střelili do výšky, tak potřebujete vlastně... Teď nevím, co jsem chtěl říct. No nic, to je jedno. Jo, už vím. Tady, abyste střelili do výšky, tak musíte tou bílou tečkou, tak musíte takhle namířit na bránu a potom až držet to levý tlačítko
teda pravý, ne levý, no sorry, si trošku pletu strany. Držíte ho a vystřelíte a vystřelí vám to nahoru. Můžu vám to ukázat klidně sám, jestli chcete. Ježiš, víte, namíříte na bránu a máte to vlastně doprostřed. Ještě tady funguje brankář, že půjdete tady k tomu, goalkeeper, dáte tak a vlastně se vám automaticky nasazejí rukavice. A tady, když do toho kopnete, tak se vám to ukáže tohle. A chytnete Rkem, Fkem, prostě chytáte dole. A Ečkem to prostě chytáte, Kvčkem taky. Cčkem dáte dolů. To samý Zkem. Tak Gčkem vlastně obráníte jakoby nohama. Akorát mě teďkon zajímá víc ten útočník, protože to je vlastně lepší a můžete dělat víc. No, jak pro koho, že jo? Pro někoho to lepší není, pro někoho jo. No nic, tohle bylo všechno. Já jsem vám teďka vlastně ukázal, jak se tahle hra vůbec ovládá. Jak se jmenuje. Tohle bude všechno. Ještě jednou dejte like a odběr. A čau.